učitelku... No, tak takhle by to jako bylo, že on ví, že kde je, a pak když ho pořád vlastně chce, tak tím pádem... Ale protože, jak jsem to tam pak jako kdyby dopsal, tak pak jako, když jsem to tak jako rozlišil v hlavě, jak jim to přišlo takový divný prostě, jako jo, že trošku, ale už jsem to tam nechal. No. Když on tam, jo, to tam má, že ona jde na tom kole, tak tam... A vlastně ten pes přiběhne, tak jakože jasně, že to asi ona.